Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Máme tady Buráčka, dneska se podíváme na Buráčka a dneska to bude lahůdka. Jsme na topu, jedna artinka, mapa asi pro metko okidoki, proč ne? A samozřejmě vidíme lepší APCerka. No, to tak prostě k tomu občas bejvá. Jdeme na střed a zkusit samozřejmě někoho odpálit hned ze středu. Taková tak jako klasika, pokud jsi relativně rychlej, tak je to OK. Tak, 375. Tady vlastně ve finále, pojď, krásný, 402. A ještě jedna. Mňaminy. Teď se asi po nás bude, ale přitom nechápu do 13.57. A on tam jako vyjel a hned začal couvat a vlastně nic neudělal. Takže, teď nechápu, proč se vůbec Fred jako zlobí. Nečíne, že to je jako zbytečně, podle mě se úplně zbytečně zlobí. Kam koukaj, hala. Hezký, ještě vydržíme. Jak se nás prostě snaží vytlačit? To miluju, taky ty trapáčky prostě, miluje. No ale hele, víceméně dva zásobníky a máš tam 16 damage. Jako takhle zase jo, takhle. Je to zábava. Co bude nás ještě to 13.57 otravovat? Takhle člověk by měl radši umřít. Že přenést ty vole, že byl jednou zablokován. Tohle je, ty vole, to je drzovka jako hovado. Nice, hezký. Myslím, že ten komet sám byl jako překvapený. Škoda, že ho nesmahla ta artina, to bych se podělal, to by bylo dobrý. Takhle člověk už je v tuhletu chvíli, ať radši umře. Protože škodí. Za mě takovýhle člověk by měl radši hned umřít. Jo? Tak, opouštíme ten střed. Ajajajaj, svítíme, snad nás nikdo nenakrmí. Jo, nakrmte tu 357, pojď, nakrmte ho. A on má už jenom 140 HP, to je škoda. Vám, že umře. Ne, já fakt mám jako, už se těším, až umře. Hrozně se těším. A zase se mi líbí tady dotyčnej, jako má na salámu, ne? Se mi líbí. A to je takhle vždycky, že jo? To je to samý, když máte taky ty negativní komentáře pod nějakýma sociálníma sítěma, ať už děláte videa, fotky, nebo někde někdo vám napíše, vypadá, že kde byl, neumíš tamhle to, měl by se tamhle to, jo, prostě, a teď čeká na tu vaši reakci, jak vy budete s tou úplně běsnit, že vám je prostě úplně nasraný. A pak je vlastně nasraný, že vám je to uprdele, a vy z toho máte úplně radost, že on je nasraný, že vy to máte uprdele. Tohle to mě baví. Těch lidí je mraky. I teda u mě tady jako na YouTube je dost lidí, jako kteří mi píšou různý videa, já vždycky se u toho bavím, vždycky čekám, jo, napište mi něco z toho. Pak se vždycky přesahují ty lidi, znáte mě, že jo, já prostě vidím tam toho oblázanýho s beďarama, že jo, takovýho bulby, ty vole. Miluju tyhle ty lidi. Tak, OK, hele, zatím voják, ale, kde opak to tady je, tak zaklikáváme. Bohužel dingačka, tak aspoň ta druhá. Pohoda. A nikdo ho nenakrmil? Protože on ho jako, kromě nás ho nikdo nenakrmil? Teď tam čekalo to sučko, super Hellcat. Kam jako koukal ten týpek? To mi vysvětli? Škoda. Opatrně, tady taky občas někdo samozřejmě bejvá. Je otázka, že jo, najet tam, nenajet tam. Ajajajajajajajaj. Tak co? Střed nemáme, ten je jasný. Ale, tady vidíme. Dobře, hezký, ještě jedna. Dobře, sice to nebyly ty největší roly ever, ale nice, jako moc hezký. Trojáček už je tam. Že by jsme se odhodlali. Dobrý den! No tak to je co si dělá, dobrý den. Pojď si něho. Yes, no trečíno, že si ještě jednou zkusí, no nice. A zase dobrý, jak tam vlastně nacouvával, tak to znamená, že ten úprch je teďka rychlejší. To dává smysl, to fakt dává smysl, že tam vlastně nacouvával, že by tam náhodou se někdo objevil, to je moc hezký. Pěkný, tak. Počkali jsme si, nemá smysl radši odjet, souhlasím s tímhletím, než eventuálně si tam nechat narvat a on by stačil ujet, než by my jsme mu ji poslali, takže tohle je dobrý. Ale. Milujeme IMX, že jo. Tak jedna a druhá, děkuju pěkně,
Samozřejmě tyhle tady vánoční stromeček nám pomohl, aby jsme se nespotli. Tam máme přes 4000 damage. Prohráváme teda o dva stroje. A to je tak jako tak ideálně, jo? My se jako prohráváme, oni se sice úplně nikam neženou, ale když už se přiženou, tak my si tam dokážeme rozdat nějakou tu bolest. Takže to se mi líbí. Takovýhle hry jako ve finále mám rád, který lehce prohráváte a zároveň se táhnu. Tak znova zaklikáváme to pravý. Víte, že to aimení není to pravý ořechový u tohohle stroje. Pojď, tak aspoň jedna. A věřím, že tahleta tam mohla zakdákat, tahleta slepička. Je tady stále pod náma ten burák. Za mě fascinuje, že ty lidi dokážou strašně dlouho stát na jedné pozici. Jo? Tak jako docela dlouho. A ještě když se podíváte vlastně, jaký mají ty stroje. Já vlastně se i divím, že ta 29 přijela sem. Jako jedna artinka, asi bych s 29 jel na ten střed. Protože je Haldown, že jo? Jako, myslíte, že ty lidi vlastně přemýšlejí nad tím, jaký stroj zrovna mají? V čem ten stroj je jako nejlepší? Velice zvláštní. Tak vidíte, že znovu nacouváváme. Samozřejmě je velká šance potom. Oh, nazdar. Ne, posíni to. Ty vole, bohužel, tady dal nám i ta munici. Škoda, tady jsem třeba věřil, že on se úplně jako zpamatuje z toho, že vůbec potkal proti sobě někoho. Takže nám jí neplácne. Že ten druhý náboj stihneme nabít, než vůbec jako se sepnou jeho reflexy. Oh, narval nám jí, ale dobrý. Hele, 29 je mrtvá. Takže OK. Padává stále ten buráček. Počkali jsme si, než asi zasnem, aby jsme zase mohli popojit jinam. Stále je to teda o ty dva stroje. Někoho tady zkusit naspotit? No, jde vidět, jak u toho hezky přemýšlí. To je fajn, to se mi líbí prostě takovýhle hry. To si člověk prostě jako hodně vezme. Mě by popravdě řečeno absolutně nenapadlo tam nacouvávat. A vlastně ono ve finále to dává prostě smysl, když to potom vidíš, tak říkneš jo? Že já jsem tak hloupý, že mě to nenapadne? Asi jo, asi je to potom na motor, riskujeme možná jako zápal a tak dále. Rozumím. Rozumím tomu, ale ty vogo. Proč ne? Hele, naši se trochu snažej, což je fajn. Hala, pozor. Super Hellcat odjel, ten co byl tady. To znamená, že tady už bude ten 800-kový burák. A možná ta P43, takže... OK. Zase se tam prodloužilo o dva. Musíme tam teda vlítnout. Nevši, že když ho spotneme, tak nemáme nikoho u nás na těch pozicích, aby ho nakrmil, že? Tak pojď. Dobrý, zatím cajku. Zatím průzkum. Samozřejmě čekáme, jestli se tady někde zjeví. Klasika. Nic jo. Kdyby taky odjel. Ne, takhle lidi neodjížděj. Ale jdem to radši zkontrolovat. Tak, spotli jsme tu P43. Je tady. Žum na to. No, nice. Hezký. Co tady říkal, takhle lidi neodjížděj. Když si zamilujou jednu jedinou svoji pozici, tak vidíte, že tam super helka si říká au. Naše, z jeho pohledu, pravé křídlo bylo obětováno. A zdrhat. Tam šlo vidět, že ten super helikopter zdrhá. Že ta pozice už není tam, kde by mohl být silný. Vypadá to, že naš škorpion svítil. Pojď, Duke, svítí to. Hezký. Pojď. Zkusí já slepit si. Ne jo. Ty krásu, a tady bych i věřil. Tak pojď, tak tu jednu. Teď nějaké pod něj. Jasný. Někde vzadu, koukáme a radši teda přibíjíme, dobře. Řekli jsme, jestli třeba náhodou nebude chtít ujíždět, aby jsme ho chytli na tom úprku. Dobrý, OK, beru. 5500 téměř a 4 kilíčky. Tak co? Bude tam stát nebo ne? Ale zase, když najdeme takhle jako pod něj, tady bychom mohli být asi relativně v cajku, nevypadá to, že by někoho měli tady na tom středu. Tak pojď, budeš tady? Tohle hezký. Trhnu. Zase otočka, nacouvačku. Je tady. Ale není kdo by ho...
Není nikdo, kdo by ho prostě nakrmil. To ten škorpion. Počkej, on se pro ně jede, ten škorpion? Dobře on. No pojď, to asi jaký to, něco ti dlužím, kámo. Aha. Jo. Tak teď nevím, kdo komu... OK, GVčko to mohlo kýpnout. Ale úplně si přesně říkáš, ty vole. Stává se, stává se. Tak. Bohužel na týhletý polovině, respektive na nepřátelském území, jsme tady jenom sami, RHMko a kavruje tu bázi, vrátil se zpátky King Tiger. Což asi jako možná správný rozhodnutí. Tam čekala to AMXO, Scorpion a tak dále, možná věděl, že tam tudy to úplně nepůjde se dostat. Že pomaličku, polehučku, ale. No pak jsme to tady objevili, tak pojď. Výborně, tak necháváme dotáhnout. Škoda. No zacouvával, no. Preví. Tak víme, kde je teda AMXO. Mají toho škorpiona. Super helké těžko, jestli je furt na tom středu, na té lodi, takže by samozřejmě kdekoliv, kdybychom mohli ještě třeba po tom kvartinku, co? Taky by... Hele, vidíme tě, kamaráde. Hele, máme 3,5 minuty, jsme tady sami. Má vlastně ve finále smysl. Olovo, není hloupoučkej, kamarád, pojď. Ty vole, cipíčka. Nice. Sice zase roly nebyly úplně par excellence, ale že jsme vůbec trefili tou druhou, to bylo jako velký úspěch, takže lepší furt 315 než nula, že? Ale dobře, frajer, dobře, kukušatá. Tak, změnili jsme pozici, že je to pod 3 minuty, jo? Pod 3 minuty. Jdeme zkusit najít toho superhelketa. Protože naši prostě drží bázy. Což dobrý, OK, no. Možná ten King Tiger, já teda nevím, kolik má hápek. Ale dobře, no. OK, chápu, nemůžu si úplně dovolovat. Ale. Tak pojď. Ty vole, to dotahování, pojď ho dýpnout. Nice. Přesně, tady si... Ale. Tak víte, snažíme se schovávat. Dobře, dobrý, velice slušný manévr, hezký, nice, úžasný, ne, to bylo AVčko, že jo, ty vole, jak to, no, dobrý, pojď, drahý, výborný, kamaráde, výborný, úžasně to bylo, zahraný, ty vole, pěkně, jak tam využil prostě mrtvoli tyho Ebra, tak, čus, kámo, co vej, tak, dobrý, na to. Tak to bych, kámo, úplně bych to roztrhal. Úplně bych se urval, ty vole. Ty krása, tak to by ho vyškubnil samýho kořene, ty vole. Syn má je jak. No. Minuta. Kamaráde, minuta. Teď tam musíš prostě, to tam musíš navalit. Já to zrychlím. Zůstali byste v klidu? Po těchto ranách? Zůstali? Hezký. Dobře, tak on je schovaný. 40 vteřin. Na jako 5 kilů a 6-7. Nádherný, kamaráde. 20 vteřin, ty vole. 20 vteřin. Oh. 10 vteřin. Ty vole, tak kde seš? Pojď. 1. Kámo, 360. 4 vteřiny. Pojď. Pusinka za 12. Jo. Samozřejmě, ale máme alfu 360, jo, mimochodem, jenom kdyby vás to zajímalo. Nice, 7 kilů. Přes 7000 damage. Ten závěr byl, no celkově ta hra byla nejvíc ever. Nádherná hra, fakt jako wow, zase po dlouhý době jenom mám zimu mnouky. Ty vole, nádherný. Velice úžasný.
Ty vole, až jak nám to RNG stejně jako nablilo s tím Gčkem. Skvělý. Ty vole, pecka. Já prostě nemám co k tomu prostě dodat, než že to je pecka. Takže se jdem podívat, jak to vypadá na papíře. Emečko samozřejmě nikoho nepřekvapuje. Máme největší damážos, něco jsme odsnajpili. Máme Top Gunos, respektive za 6 kilíčků. 7699 a 7 kilů. Wow, 7699, nice. Tady se podíváš, druhá škodovka, prostě pouhých prostě 1700. Fakt jako málo, jo. Fakt málo. U nich teda ty tři bodáci tady. Ale stejně jsme tady jako rozsekali všechny. Nice, ty vole. Fakt úžasná, krásná hra. To je až prostě neuvěřitelný. Opravdu musím říct, že nádherný. Jak prostě tady nic lepšího než nádherný, superový, amazing prostě neexistuje. Fakt po strašně dlouhý době, když jsem viděl nádherný replay, ty vole. Nádherný. Téměř 150 do plusu, vidíte, kolik jsme najezdili a máme tam 6000 expů. Líbilo? Pokud jo, tak mi to napiš do komentářů. Jestli jsi to taky paf jako já. No a budu se na vás ještě zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čágo.